Začal jeden z nejsledovanějších procesů roku. Harvey Weinstein čelí obvinění ze sexuálních útoků. Soud v New Yorku řeší dva případy, další dva pak nově úřady v Los Angeles. Z obtěžování nebo znásilnění producenta viní víc než 80 žen. Kdysi jeden z nejvlivnějších mužů Hollywoodu by mohl dostat až do životí. Vinu ale odmítá. Ke styku podle něj vedl vždy vzájemný souhlas. Aféra před víc než dvěma lety spustila kampaň MeToo. Stovky žen veřejně popsaly útoky mužů z politiky, biznisu i médií. Dear Harvey, no matter what lies you tell yourself, you did this. Today, Lady Justice is staring down a super predator. You. You brought this upon yourself by hurting so many. You have only yourself to blame. Ve studiu Daniela Kovářová, prezidentka Unie rodinných advokátů. Dobrý večer. Dobrý večer. A spolu s ní Petra Hůlová, spisovatelka. Vítám i vás. S jakým pocitem jste přijali tu zprávu o začátku tohoto procesu? Já jsem si říkala, že dříve nebo později k tomu procesu dojde, budu ho pozorně sledovat a jinak jsem tou kampaní obecně nadšená, protože my komentátoři a lidé, kteří se zabýváme vztahy, tak se tím můžeme zviditelnit, můžeme o tom mluvit. Řada žen, které vystoupily a označily muže, tak si přišla k hezkému balíku, takže já myslím, že je to vlastně výborná kampaň a ještě dlouho nás bude živit. Shledáváte na ní něco pozitivního, vůbec něco pozitivního, protože ta vaše slova zněla sarkasticky. Já jsem velmi přemýšlela o tom, jestli tady budu vážná, seriózní, jestli na té kampani aspoň něco dobrého najdu, například to, že ženy se mají ozvat, když jim muži dělají něco, co nechtějí, ale myslím si, že to ženy v dnešní době vědí i bez toho. A jako právník jsem vlastně plná rozčilení, protože to je kampaň, která pošlapává všechno, čím právníci žijí, žádná prezumpce neviny, žádné promlčení, žádný spravedlivý proces. Takže já jsem velká kritička celé té kampaně. Naštěstí u nás, jaksi jsme nenasedli na tu americkou vlnu. Jak vnímá začátek procesu a kampaň MeToo Petra Hůlová? Tak já jsem ráda, že k tomu procesu došlo. Nespochybňovala bych ty svědectví těch žen a to, že je to prostě relevantní a důležitá věc. Ale zároveň i ta moje pozice, dejme tomu, je trošičku, řekněme, ne úplně standardně feministická v tom smyslu, že co mě třeba na tom zajímá, je ten svět těch peněz a moci a to, jak se má k tomu světu ženský krásy a přitažlivosti. A to, že vlastně ta kauza Weinsteina vyrůstá z toho podhoubí toho světa těch krásných žen, který jsou vábený těmi muži s tou mocí a s těma penězma, tak to, že tady tímhletím způsobem fungujeme jako pohlaví a že nejde jenom pro mě o ten dejme tomu nekonsenzuální sex, ale vlastně potom i o ten konsenzuální, kdy ty ženy de facto se sebou zacházejí jako s určitou komoditou a tu svoji krásu směňují za tu moc. Neříkám ty ženy z toho když procesu, už mluvíte ale tohle penězích, to je taky to, co mě na tom hodně zajímá. Tak jak vy třeba vnímáte to, že Harvey Weinstein nakonec s velkou částí těch žen dospěl k nějaké dohodě o odškodnění? A z toho, z té pozice, já vás žaluji, vy jste mi ublížil, choval jste se nepatřičně, tak najednou přijmou peníze a prostě to končí pro ně. To je samozřejmě smutný a tady já vnímám ten nedostatek reflexe nebo sebereflexe žen v rámci téhletý kauzy v tom smyslu, že to, co je nedůstojný v rámci mýtů, je
Tenhle ten svět těch peněz a té moci, který je provázaný s tím světem té ženské krásy a sexuality, a tohle je hrozně smutný a nedůstojný. A tady málo, myslím, se o tom mluví a ženy o tom mluví sebekriticky, protože to je místo pro velkou sebereflexi chování žen jako takovej. Reakce paní Kovářové? Já si myslím, že celá staletí, celou historii ženy a muži něco mají. Ženy mají krásu a sex, muži mají moc a peníze a směňují to na trhu. Takže mýtu je jenom klasickou realizací, ukázkou toho, že se to tak děje, protože ty ženy měly možnost tu roli nezískat, měly, zaplatili svým tělem. Konec konců to děláme, jsou to zbraně, které mají muži a ženy i v namlouvání, i v ostatních mezilidských vztazích. To je můj první poznatek k tomu, co Petra Hůlová říkala, a ten druhý poznatek, co pak to mě by tohle všechno na tom nevadilo. Mě na tom nejvíc vadí ten hon na čarodějnice, kterým dneska může skoro jakákoliv žena označit muže, označit kohokoliv a zlikvidovat ho. Zajímavým způsobem označují ty ženy vždycky muže bohaté a vlivné. Je fakt, že to je třeba případ soudce nejvyššího amerického soudu, Bretta Kavanaugha, což byla právě jeho situace toto, že stačilo vlastně pouhé obvinění, neprozkoumané, nepodložené, pouze vyřčené obvinění a ničí se kariéry, ničí se životy, padají dobré pověsti a tak dále. Za prvé a za druhé, kriminalisté a čtenáři detektivek vědí, že stopa k dopadení pachatele musí být horká, musí být teplá, zatímco tyhle stopy staré mnoho let, z těch už se pomalu stala ropa nebo černé uhlí. Tady žádné důkazy nejsou. Tady vlastně se mnohá ta jednání vůbec nedají ani vyloučit, ani prokázat. A já na rozdíl od paní Hulové jsem velmi skeptická k lidské paměti a ke vzpomínkám, protože vzpomínky nejsou žádné záznamové zařízení. A prokázat pravdivost či nepravdivost a vyloučit něco, co se stalo, nebo co ty ženy říkají, že se stalo před 5, 10, 15 lety, to je prostě hrozně na vodě a bez soudu je to opravdu jenom čarodějnický proces. Paní Hulová, máte pocit, že třeba tohle téma se v české společnosti zlehčuje? Nebo pokud jste chtěla reagovat, Já jsem chtěla reagovat na to, že myslím si, že určitě došlo k honu na čarodějnice, došlo k velký hysterii a tak dále, to bych nespochybňovala. Zároveň bych nespochybňovala relevantnost těch obvinění a výrok, že ženy mají krásu a muži mají moc, to mně přijde, že je něco, na co bychom naprosto neměli přistupovat, protože to není narrativ, který bych chtěla říkat se svým dětem nebo vůbec. To je strašně smutný a samozřejmě Weinstein je důkazem toho, že nějakým způsobem to je pravda, ale zároveň si říkám, pojďme to využít k tomu, abychom s tímhletím něco dělali, protože věci se taky měnějí a věci mají svůj vývoj a nejsou zafixovaný na věky stejně. Prosím, ještě. Já mám k tomu ještě dva poznatky. Za prvé, v jiných místech a v jiných případech hrozně bojujeme proti fake news. A v tomto smyslu, v tomto případě nás vůbec nezajímá, jestli je to fake nebo není. To je první poznatek. A druhý poznatek, ptejme se, jaký dopad měla celá aféra na mladou generaci. A je otázka, já si totiž myslím, že ty brutální, agresivní násilníky ta aféra zcela mine a nebude to mít na ně žádný vliv. O trestnou činnost zjevně nejde, protože ta je trestána trestním zákoníkem. A vy myslíte, že mladá generace kvůli mýtu přijde o takovéto hezké namlouvání? Já si myslím, že ti slušní, anebo bázliví, nebo dokonce ustrašení mladí mužové, ti se budou bát ještě méně. A konec konců je to vidět, protože dneska 21. století, století žen a ženy, zejména ty mladé ženy, musí svádět muže sami a ta doba se mění a obávám se, že aféra mýtu způsobila, že mnoho slušných, něžných a zakřiknutých mladých mužů už se ženu oslovit ani neodváží. Není to veselá předpověď, ale děkuju vám, dámy. Naschledanou. Naschledanou.